V Lančkrounské ulici Havlíčkova se nachází nízkoprahové denní centrum, které provozuje oblastní Charita Ústí na Torlicí. Toto sociální zařízení nabízí lidem bezdomova služby, které mají přispět k udržení lidské důstojnosti. Konkrétně se jedná o možnost osprchovat se, pobít v teple a bezpečí, ohřát si vlastní jídlo a pití, využít toaletu. V neposlední řadě vlastně klientům poskytujeme i základní sociální poradenství, což znamená, že jim pomáháme se rozlídnout vlastně v té těžké situaci. Snažíme se motivovat a podpořit jejich sebedůvěru k tomu, aby vlastně tu svoji těžkou situaci nějakým způsobem řešili. Služba je poskytována zdarma ve všední dny s výjimkou středy. Do konce března od 8 do 16.30 hodin, poté od 8 do 14 hodin. Není potřeba se předem objednávat ani předkládat průkazy totožnosti. Teďka za leden, tak ta návštěvnost je hodně vysoká. Vlastně už v tuhle chvíli máme přes 70 návštěv, ještě není konec měsíce, takže opravdu ta služba teďka je využívaná hodně. V loňském roce do Nízkoprahového denního centra pravidelně docházelo 21 klientů, kteří celkově uskutečnili 513 návštěv. Někteří v úvozovkách pouze kvůli osobní hygieně. Jiní společně s personálem pracovali na tom, aby se ze své svízelné životní situace pokusili vymanit.